jak jste to cítili, že ta víra vás může posunout dál? Jak jste k tomu přistoupili dnes? Tak určitě jsme si řekli, že nás nečeká nic lehkého. Už v tom Trodnu vlastně byl velmi náročný zápas a dneska tu nepřijeli rádi žádného Zanděura a tlačili se od začátku a měli tam spoustu šancí, jak v první třetině, tak ve druhé. V našich vlastně přesilovkách tam měli přečíslení 2-1, naštěstí z toho nedali góla a pak jsme udeřili my a ve třetí třetině si myslím, že jsme to pohlídali. Jak jste vnímal fakt, že stál Miloš Holaň na stříle celostí? Abych pravdu řekl, tak nějaké speciální to asi nebylo, jako asi nejvíc jsem z toho všiml, když ho vlastně nechali na kostce, ale jinak, že bych z toho dělal nějakou věru, to ne. Jste rád, že jste postoupili dál? Tak určitě a zítra se chceme porvat do toho první místa v tabulce, aby jsme měli už tak možná papírově slabšího soupeře. Měl by. Protože dívali jste se třeba, koho by ty jsi osobně přál do toho dalšího kole, až jsem viděl ty soupeře, kdo by zajímavý, s kým si ta hra? Abych pravdu řekl, tam je tolik týmů, že vůbec nevím, jak to tam je, ale určitě by bylo zajímavé se změřit s někým ze Švédska třeba. Na ty jsme loni nenarazili, tak určitě by to byla zajímavá konfrontace. Pro tebe osobně výborný návrat, že po tom zranění, tak je to dobře, když si člověk pomůže třeba bodama. Jo, určitě. Já jsem rád za každý zápas, loni to, jsem toho moc neodehrál a letos mi taky vlastně na začátku postilo takové drobné zranění, takže už jsem rád, že to je v pořádku a můžu konečně naplno pomoct týmu. Celou dobu se mluvilo o tom, jak Vítkovice nahradí lineu Romanovců. Vy jste dali v tomhle zápase vlastně všechny góly mistrovského mužstva. Znamená to, že jste to vy? Tak já myslím, že už ani tak věkově bychom to měli táhnout my ten manšaft, takže určitě to někdo musí zastoupit ty kluky, kteří vlastně udělali polovinu gólu, co jsme loni dali. Takže určitě je na nás a budu jenom rád, když budeme v takových výkonech pokračovat. Takže spolupráce s klukama v pohodě v tom prvním útoku. Jo, určitě na to, že jsme spolu hráli první zápas, tak si myslím, že to bylo super a určitě bych na to chtěl navázat v dalších zápasech a hlavně v lize. Můžeme si říct, jaký to byl zápas, kterým jste si zajistili postup dál? Tak věděli jsme, že to nebylo jednoduchý, protože jsme se stejným soupeřem hráli před několika dny v Bělorusku a tam ten zápas nebyl taky vůbec jednoduchý a tak jsme čekali, že budou hrát podobně dobře z defenzivy a soustředit se na nějaký rychlý protiútoky. Zase jich tam několik měli, díky bohu to neproměnili, nám se pak podařilo vstřelit branky a ten zápas jsme dohráli podobně jako v tom Grodnu, až na to, že jsme dostali tu jednu branku, ale myslím si, že to už nic neřešilo. Jak vnímáte prestiž této soutěže, jak jste rád, že jste postoupili dál a jak nebude to playoff na obtíž při extralize? Myslím, že určitě ne, já si myslím, že ta Liga mistrů je čím dál tím prestižnější, nebo tak se to pojalo, prostě, že to bude prestižní liga, takže na obtíž to určitě není. My jsme si před zápasem řekli, že chceme za každou cenu postoupit do další fáze a k tomu jsme celý ten zápas směrovali a jsem rád, že se nám to podařilo. Super. Amateurů, a jsme všichni bažatí!